Partnerem tohoto kanálu je internetový obchod key4u.cz, ty nejlepší ceny na celém internetu. Čau čau, já se všechny vítám u dalšího videa a dneska to bude video ze hry FIFA Ultimate Team 15, takže doufám, že jste se těšili na další zápas a dneska to není žádný single player turnaj, ale už online a ne turnaj, ale prostě jenom takový random zápas, prostě jsem zapnul. No tak uvidíme, jestli dostaneme, počítám s tím, že jo, protože na tom onlineku hrajou docela borci, ale jako může se nám povést, že bychom vyhráli, ale nevěřím tomu moc. Zatím jako dobrý tato šance, mohlo by to takhle jít dál. Škoda, že se nám to nepovedlo hned tý první. Ale myslím, že teď bychom to mohli ještě zachránit rohovým kopem, ale ten se asi nepodaří. Na ten moc nesázím, protože tam se vždycky zabíjí 1000 lidí. Teď ještě dostanu nějakou kartu, ne? Nebo něco? No co si piješ žlutou, za co ty? Jako oni tam skočí do toho a ještě dostanu na tu kartu. Ne? Ach jo, škoda no. Tak si musíme dávat pozor, aby se nám nestalo, ježíš, proč jsem to přihrál zadu, ale nevadí. Aby se nám nestalo něco špatného. Yes, sir! Hned první gól. To jsem šťastný. Takže hned takový krásný hlavičák, jak tam jenom stála. Pěkný gól. No, tak to už nebudeme opakovat. Já si vytáhnu, nebo radši ne, já nevím, jestli to něco neudělá, no. Riskneme to. Z nabíječky. Ovladač. Doufám, že vydrží snad, jo. Protože já tady nechci v těch kabelech šmejdit furt, já nevím, jestli to slyšíte, ale prostě to tady dělá kravál. A na tom kabelu je to takový naprt. Takže půjdeme bez kabelu. Tady zaseknem. No tak teď jsi to zkazil, ty vole. Vlastní hráč takovou šanci zkazí. Ještě offside. Ten. Jaj. Takový nádherný šance v onlineku se mi daří poprvý v životě. That's very well read, and that's a very good interception. Tak co vymyslíme? Tak to bylo moc, trošku. To jsem trošku přepísk. Jinak dneska mám nějaký trošku pomalejší internet a trošku se to kouše. Takže to do příště musím vyřešit. To si děláš srandu, ne? To si děláš srandu. No to jako ne. Tohle z toho, že jako platí. Fajn. Tak teď jste mě naštvali. Teď jste mě přímo nasrali. No, tak to jsem to vyřešil. No. Musíme mu to tam narvat zpátky, no. Holce se radovali předčasně hned z prvního gólu. No, to byl prostě faul. Já nevím, zkusíme jí. No, tak to jsem... Ach, jo. Proč vždycky dám jako první... Nebo ne vždycky, prostě teď dám prvního góla a zase se to takhle zkazí hned. Tam si myslím, že až tak extra nechybělo. This could be it. In with a chance.
Proč střílí? Tak vedle vždycky, tyhle, proč to vždycky střelím vedle? To je takový šance. To si děláš srandu! Hej, tyhle, dneska mě fakt chtějí nasrat. Já když tak se omlouvám za ty sprostý slova. U jinýho videa to nepoužívám. Protože to není tak napínavý vždycky. Jako ta FIFA, to je prostě strašná. Yes! Jo! No, udělali chybku, udělali. Krása. Ta. Dva góly, 2-1 hezky. Já si myslím, že bychom mohli přidat nějaké ještě. Jako já se nechci machrovat, jo, ale... Ještě bych si nějaký dal klidně. Pak ho taky vystřídáme, aby... No, uvidíme, možná nebude třeba, ale... Yes! Další je tam! Woo! 3-1. Začíná se mi ta FIFA líbit. To bylo skoro z té samé situace jako předtím. Jak jsme dali teď góla. A jí ne, tak to jsem zahodil zbytečně. Ale já mám docela dobrou obranu, si myslím, no tak teď jakože se to trošku zkazilo, ale... No, jsem nemusel, ale tak nevadí. Musím se aspoň stihnou vrátit. No, tak to ne. Měl bych začít něco dělat. Tak pojď. Škoda. Já jsem sice střílel, ale mohl jsem radši dát přihrávku. Tohle byl faul, jo, to si děláš srandu, ne? O, takový ten malinký, ne? Ne, proč to zakopává? Škoda. Mohli jsme mít další šanci. No, i když dneska už jich bylo docela dost, mě by to i takhle stačilo, kdyby to bylo skoro 3-1, ale byl bych radši, kdyby se ještě v tom zápase něco dělo, protože přece jenom, když už to točím, že jo, aby to nebylo takový jenom, že tady budem hrát. Jenom ani nevědět, co říkat. Takhle se mi to líbí, když je sice nějaký napínavý, ale jde to vedle, to se mi líbí. Co to tam dělal jako? Jsi mi snažil sfaulovat hráče nebo co? Teď ty to tam trošku zablokovali, jinak by to asi do brány šlo, ale jako nevím, neříkám, že by to vlezlo přímo do brány, jo, ale... Myslím jako, že by to šlo na brankáře. Už by byla otázka, jestli by to byl gól nebo nebyl. Škoda. Ale Jana pěkná. Pěkná šance. Here is Xavi. Aaron Ramsey. Johan Kabay. Good defending to get in the way of that shot. That's a great block. He's got. Well, that's half time. První půlka za náma. Tak se pustíme do druhý. Koukneme si, nebudeme co střídat. Možná bych vystřídal trošku tu obranu. Jo, třeba tu toho. LBčko tu žádný nemáme. Tak tam mrdneme tohodle.
Tak dáme tohle. Takhle bychom mohli vystřídat aspoň. Tak. Jsme ji trošku jen tak zkusil, no. Bylo by to pěkný hned takhle po rozehrávce. No, ta obrana jako u mě docela dobrá. Nestěžuju si. No, tak co uděláš? Co uděláš? Dáš nám góla nebo ne? Doufám, že ne. Tak co? No, naštěstí jsme tak nějak vybojovali. Ou, ou, ou. Naštěstí brankář chytá. Obejdeme takhle trošku, bychom mohli přihrát naproti. Vrátíme zpátky, no tak nevrátíme. Pojď trošku. Trošku do běhu s tím. Škoda, teď jste to viděli, jak se to trošku seklo. No jo, no, nedaří se pořád přeci. Prvé se nám to povedlo třikrát za sebou, takhle když mu to dali na hlavičku, že nám to spadlo hned před hráče. Teď už se to nepovede. Si to nemůže povést po každý, že jo. No, rána pěkná. Gól žádnej. Ale lele, máme zraněnýho hráče a já se obávám toho, že už jsem vystřídal maximálně, co to šlo. Takže už to asi neprojde. Ale můžem to zkusit. Zraněný je tenhle ten Xavi. No, vidíte, nejde vystřídat, takže bohužel máme zraněnýho hráče, což je trošku problém. Protože ten nebude hrát naplno a kdo ví, jestli vůbec zápas dohraje. No, dobrý, šlo to na hroch. Dobře, já jsem teď věděl, že jsem tu ránu úplně zkazil. Ale... ne! Ok, foul. No, to je jedno. Tak tohle bylo úplně k ničemu. Úplně zahozená šance. Tím zkusil hned první, no. 69. minuta a stále vedeme 3-1, což je krásný. A teď zrovna jdeme kopat rohový kop. A uvidíme, jak se nám to podaří, protože dneska už jsme těch rohových kopů měli neskutečně moc. A teď nám jde úplně sám na bránu, úplně sám na bránu. A nedal, nedal. Tak to by to zamrzí tohle z toho, no. Ne, neprošla. Teď se nám to kouslo zase. No. Oh, zase další štěstí. Jak říkám, takhle se mi to líbí. Ale už by bylo na čase dát nějakého dalšího góla. Máme to docela chuť. Oh. Takhle.
to je docela napínavý, ale bohužel, i když mi dá toho jednoho góla, tak stále budu vést o jeden gól. A možná taky začnu hrát, protože teď jako si trošku vypouštím. Aj, nesmí se to kousat takhle, nesmí! Tak teď to posunul trošku někam dál a už to začíná být trošku jako takový menší drama. Přece jenom už vedu jenom jeden gol. Ale, pořád se s tím dá něco dělat, že jo? Tak, Xavi, nakopej to tam. Já jí poslal po zemi, to jsem moc nechtěl. Jsem spíš vůbec nechtěl. Ne! Ach jo! Takže 83. minuta a skóre je 2-3. No, uvidíme, co z toho bude. Co z toho vytěžíme. Ne! Proč jsem nestřílel rovnou? Já myslel, že jí ještě zkusím přihrát, no, jak si se to nepovedlo. No. Hlavně nesmíme dostat dalšího góla, protože to bych se už z toho po. Když už jsme to takhle krásně rozjeli, tak přece nemůžeme dostat dalšího góla. 5 minut nastavujou. Škoda, že to bylo offside. A on by to stejně brankář chytil, ale hlavička to byla docela dobře vymyšlená, taková tečovaná. Teď jsem to úplně pokazil, protože jsem zmáčknul místo střely přihrávku do běhu. Protože jsem myslel, no. A teď si mi dá z toho góla ještě, tak to by zamrzelo, to by hodně zamrzelo, ale myslím si, že už jsme, nechci to říkat v suchu, ale doufejme, že jo. Yes, yes, yes! Takže vyhráli jsme nad nevím jakým týmem, to zjistíme za chvilinku. Prostě jsme vyhráli 2-3 nad týmem Grants FC. A myslím, že to byl pěkný zápas. Doufám, že se vám video líbilo a já vám děkuju za zhlédnutí, pokud jste to dokoukali až sem. A uvidíme se u nějakého dalšího videa, takže čau.